můžu vás zeptat, jaké změny se plánují pro zítra v sestavě? Tak po týdnu se vrací Saša Trail, takže Saša nastoupí v druhém útoku, ve standardním složení nastoupí a plánujeme, že Bubáka posuneme do první lejny k Patísovi a Tenkymu. To znamená, že třetí a čtvrtá lejna se bude měnit? Tam se trošku nepatrný změny, protože musíme dodržovat počet mladých hráčů, takže tam budou trošku změny. No. A Ivan Majský? Ivan Majský je na antibiotikách, dneska byl prvně na tréninku, ale má antibiotika ještě do konce týdne, takže si ho startem nepočítáme tenhle týden. No, začíná trénovat Miloš Hořava, takže doufáme, že po přestávce už bude fit, aby mohl nastoupit v zápasu. Saša, are you ready to start tomorrow? Uvidíme tě na ledě zítra proti Pardubicím. Yeah, I will be part of the... Ano, nebudu chybět v základní sestavě. Poslední dva zápasy jsem nehrál kvůli drobnému zranění, ale už je to lepší a vracím se zpět. Dostal jsi pozvánku do francouzské reprezentace, je to pro tebe jistě čest. Ano je, ale musel jsem ji bohužel odmítnout. Moje práce je tady, na Kladně, a ta je velmi důležitá. Chceme o pauzu dobře potrénovat a také regenerovat síly. V listopadu nás čekají každý týden tři zápasy, bude to těžký měsíc, proto jsem rád, že trenér reprezentace mi vyhověl s tím, že se na mě bude těšit až v prosinci. Na ledě se ti velice daří. Očekával jsi takový nástup? Abych pravdu řekl, vlastně ano. Vždycky chci odevzdat týmu maximum, přitom sám bodovat. Chci hrát stále jako doposud. A co zítra? Kdo zvítězí? Rytíři Kladno nebo Pardubice? Uděláme všechno pro to, abychom jim naložili. Nejsou zrovna v pohodě, proto je ten správný čas získat tři body z domácího ledu. Já věřím, že vyhrajeme.